Zdravím všechny ze svého dalšího cestovatelského videa. Tentokrát jsem s velkou partou lidí z fanklubu Linze Sterling na našem už vlastně třetím administrátorském teambuildingu v Krkonoších. Budeme tady mít dost výletů, teď třeba zrovna jsme v Jilemnici. Jde akorát spíš o to, že máme jen jedno auto, ale všichni můžou jít jako pěšky dlouhý túry, takže se ta naše parta bude tak jako porůznu dělit na dvě části, ale věřím, že si to i tak užijem. Ukážu vám možná i třeba nějaký večerní zážitky, co teda bude samozřejmě možné uveřejnit. No a my jsme teď v Jilemnici, podíváme se na náměstí, zvědavou uličku, možná i k zámku půjdem. Já doufám, že se vám to bude líbit. Zdar! A s tímhle já jezdím na vejlety, ty vole. Já jsem si zavřela pod střechu. No a teď tam mám brdě. Dík! Letěli jsme... Tataři. A nikdo nic neříká. Den druhý. Jdou po nás. Jsme v cizí zemi. Měli jsme... Jdou po nás i po imigrační. Ne, přijeli jsme do Polska. Do města Karpač. A jdeme na výstavu Lega a starých počítačových her. Ty vole, jestli chcete v Karpači zaparkovat, tak se obrňte jako fakt jako pořádnou trpělivostí. A nebo pořádným nášupem zlotých. Protože vlastně jsme tu natrefili akorát na jedno jediné parkoviště, kde se neplatilo. Jinak všude po nás tě zlaťáky. Takže ukážem si pár videí, pár fotek, snad se vám to bude líbit. Tak už jsme v muzeu Lega a teď se dívejte, Ondra, zkus to, počkej, tady zvláštně čudl. Já jsem odstartovala raketu. Čudl, jo, čudl, je to vidět, hele, vrtulník jede a to druhý, mašinka, hele, mašinka. Tak to, jak to máme, vidíme. Můžem? No, aha. Hele, jo. 5, 4, 3, 2, 1, fire. Ty vole, to je vymakaný, ty vole. To je mazec. A lepší, jak se teď schová, ale jak teď zmizí, ty vole. A už je ve vesmíru. A už je v prdeli.
Tady mají piráty. Ale tamhle to, co tam lítá, tak to je žralok. To je zase váček, letadílko. Teď. To zase mačkáme čudl, jo? Alenovka jede, vole. Pindovlíno. No jo. Pindovlíno. Ty vole, nemá chudáka med, dá zpátky. Je hračička pro pány. Pro pány, no tak to nevím, jako. Někdo tam bohatý. Star Wars. Pro pány a pro mě. Pro pány a pro Káči. Takže lidé ve vzduchu, tady ti dva pitomy. To je hodně pěkný. Káťa musí dojet do červený. A ty chceš prajcla. Na? Dobrý. Hustý! Hustý! Hele, a tady máme páčky, jo, když to chytíš. Počkej, mám páčku, ty vole. A jezdíš bagrem, vole. Jako na jako replikátoři. Počkej, to ještě bude asi pracovat. Replikátory. Skoro. Nějakýho postavy. Že by to nebyly... Prdele, s tím neumím. A bo také dobro. Ty vole, se jde jeho patra. A bo také dobro. Tohle kdybyste nepoznali, tak... Pojď, počkej. Káďo? Ano? Tady jsme v mořském světě. Jsme tady kluci měli být s náma, jako. Stíhám točit všechno. Na. Na? Co to jako je tenhle tuhle? Tady zase nám jde vláček. Tady. Godhemu? To. A tady máme bruslaře. Ty král. Ondra po mně chtěl, ať si stoupnu sem na tohle místo, přitom tady nic zvláštního není. A když takhle zmášnete čudlo, tak nejenom, že tady vrtulník. A ještě vám takhle foukají no, větříček do zad. Káďa, vůbec Káďa. Co? Musíš mířit, ty vůbec nemíříš člověče. To je jdeš úplně od boku, jak s kočelami. Byl to bal. To nedávej do toho videa.
sneknout, víš? OK. Já chci skočit na to. Jste pochopili, tak už jsme se přesunuli do muzea her. Tady Ondra na pána jede Duck Huntera. Ne. Hele, hele, no ty vole, to je lovec, ty vole. No a kdo to nevěděl, tak opravdu existovaly videohry i na audiokazetách. Fok. Tomuhle se říká old school jako svině. Ale dobrý old school. Kvalitní, jo. Ty vole, rok 1984, já si to pamatuju jako dítě, jak jsme tohle pařili. Ondra tady taky něco má. Sonika! A tadyhle v rohu je co? To byl nějakej ten, nějakej Tekken nebo něco takovýho na ten způsob. Pac-Man, vole. Muzeum máme za sebou. Já myslím, že to stálo za to, protože člověk vzpomněl na dětství, na to, co znal. A i když to není úplně nějak jako velký, tak pokud budete někdy ve městě Karpač v Polsku, tak určitě doporučuji návštěvu muzea Lega a počítačových her, protože to je prostě nostalgie jako svině. Prdi. Tak, dva dny jsme se flákali a zase jsme na túře. Mám tady sebou tadyhle dva Tatary. kdyby jsme to byli bejvali věděli, tak jsme jeli na výlet už ve čtvrtek, kdy byl naplánovaný volný den, protože v pátek chcelo jak hovado. Prásek pršilo. Takže jsme jeli kam? No, jeli jsme do prdele. Byli jsme akorát v Jelebnici si pro obědy. Tím to tak haslo. Takže teď už jsme v Varachově. A jdeme se podívat na vodopády, jdeme se podívat na město. A podíváme se taky na něco skleněného. Druc. Tenhle ten tady je úžasný. Nový Krakonoš.
To je taková přehlídka moderního. Tady, tam, nebo se vidíme. Přehlídka moderního umění. To je fešák, no. Takhle nějak vypadá Labe, když do něj nachčije 30 německých turistů. Hezký. Pipí. Pipí. We'll be right back.